Myslíš, že bych se o sebe měla víc starat, jo? Když mě to moc nebaví, já na to nejsem. Patlat se nějakýma krémama. Já ráno chci díl spát. Na to já nemám ráno čas vůbec na tohleto. A večer před spaním, jo, taky. 2krát denně? No prosím tě. A co na sebe všechno patláš? 2krát si mít vlasy, jo? Mě je zima v té sprše. Fakt, jo. Na to já nejsem. To mě nebaví. Nejdřív si pleť očistím pěnou na čištění obličeje, pěkně to spláchnu vodou a vysuším. Potom v zápětí hned použiju tonikum, já teď používám se šnečím mucinem. Hezky ho vklepu do obličeje, on ho krásně hydratuje a začíná výživa. Hnedka potom používám sérum. Tohle je sérum na oční okolí. To víš, holka, po 50 už ty vrásky mě začínají zlobit. Používám i sérum na pleť celého obličeje, snažím se nedotýkat tou pipetou, abych si tam nenanesla nějaký bakterie do té lahvičky. Hezky si obličej masíruj, ať ty vrásky hezky vypneme. No a potom přidáme oční krém, jasná zpráva. Takže na oční okolí teďka používám tenhle krém z řady s kolagenem, hezky vťupkám tam, kde mě trápí vrásky. Na to si my, velký holky, už prostě musíme hrát. No a zbývá už jenom namazat obličej pleťovým krémem. Jak vidíš, nešahám prstem do lahvičky, ale používám hezky špachtličku, abych si tam nenanesla nějaký nečistoty a krém se mi neskazil. Hezky si namažu obličej a nezapomínej taky na krk a dekolt. Tam je poznat, kolik nám je. Hezky si to všechno namažu, namasíruju a začínám být hezká holka. No, pokud chci být ještě hezčí, tak použiju BB krém, který má krycí účinky a hezky mi sjednotí barvu pleti. Tenhle má matující efekt, abych se někde v průběhu dne neleskla. Tak, no, ještě to trošku rozmažu a už to začíná být dobrý. No tady by si klidně mohla skončit, ale pokud se chceš aspoň trochu nalíčit, tak mrkni na to obočí, trošku dobarvím tuškou na obočí, učešu si ho hezky do tvaru. No, potom přijdou na řadu stíny, na ty já si docela potrpím, ale žádný velký patlání štětečkama, ráno to musí být rychlovka, takže nanáším stíny pěkně prstem a nikdo to vůbec nepozná. Už jsem v tom za ty roky mistr. Tak hezky jdu od světlejších tónů až po tmavší, je to taková denní rychlovka, žádný opravdu velký mazání s tím. No, nezbytnou součástí mýho líčení je řasenka. Tahle 5D řasenka je nejlepší, jakou jsem kdy v životě měla. Hezky ji natáhnu, chvilku podržím, aby se tím vlasy i učesaly. A pozor, takhle s ní nečmrdlej, to by si do ní dala vzduch a řasenka by ti rychleji vysychala. Hezky opatrně tím štětečkem otoč. Nejdřív si maluju vrchní řasy, potom spodní a zase moc se s tím nemažu, jde to hezky, tahle řasenka hezky ty řasy oddělí od sebe. No někdy se šťouchnu do oka, to se asi stane každému. No a hezky pusinku, ta opravdu ten obličej zvýrazní, já používám naši 5, ta je z té lesklý řady. No a v poslední době jsem si oblíbila i lesky na rty, takže ještě doladím leskem. No a už začínám být hezká holka. Tak, ještě něco s těma vlasama, ať můžu mezi lidi, koukni, ty krátký vlasy, ta je taková rychlovečka, ani si dneska je nemiju. No. Myslíš, že bych se o sebe měla víc starat, jo?